Halo? Halo? Jdem na zem, rychle. Střed 0157, uhelná 11B, uhelná 11B. Zahajujeme resuscitaci, máme tady osobu bez vědomí. Jo, jedem, můžeme, jo? Jak budeš si vystříhat, řekni, jo? Pohodě. Jak to potom zapne od toho, jo? Jasán. Zkontrolujte konektor a elektrody. Odstupte od pacienta. Vývoj není doporučen. Tu se dám. Začněte resuscitovat. Jsou ty lapavý dechy jenom, podle mě. Já si taky myslím, má křečaj v nohách. Tak jedem. Začněte resuscitovat. 701 střed 57, sanita malá, 67 na místě. Máme půl šance. Jenom kyslíkovou masku mu dáme před Asi jste šli právě včas. Možná Dobrá práce. to tady byli rychle, tyjo, paráda. Když jedem, tak jedem, ne?